Já už ani nevím, co do těchhle začátku říkat, stejně to není nikdy vtipný, tak jsem si sem šel sednout. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Clash Royale, další speciální deck a další... Nic dalšího není prostě. Dneska si zahrajeme s tímhle s tím speciálním deckem. Není ničím speciální, ale nazval jsem ho speciálním, protože se mi ten deck dost líbí a docela se mi s ním i daří. Tak jsem si řekl, že se vám s ním pochlubím. A je to teda Golem s Double Princem, což je neskutečně silný kombo. A když tadyhle ty tři karty spojíte a podpoříte to nějakým tím vzduchem nebo tornádem, co tady mám taky v tomhle tom decku, tak má to opravdu úžasný výsledky, přátelé. Dneska si je ukážeme. Momentálně jsem zasekl na nějakých 4400 pohárech, ale nebudeme útočit v ranku, protože tady mám rozehranou Grand Challenge a řekl jsem si, že jsem v ní dlouho neutočil, tak vám taky ukážu, jak se mi daří. Momentálně tady mám 6-1, předtím se mi dařilo na 8, na 7, na 6 a na 3 výhry, ty 3 výhry nějak tak neřešme, jinak je to těch 6, 7 a 8 výher, to je docela slušný. Kdybychom dneska dali alespoň těch 10, tak by to bylo naprosto parádní. Tady ten deck není sice úplně nejlíp vylevlený, ale tam se hraje na to na med pravidla, takže mi to vůbec nemusí vadit. V šupu nic zajímavého není, requestnu to už mám, tak si otevřeme Crown čestku a Clan čestku, ať je tady taky nějaký ten opening, ať si to můžu strčit do tagu a ať tohle video má hodně views, teď na to nikdo nekouká v poslední době, ne, dělám si srandu, jste skvělí. Samozřejmě pokud se ti bude líbit i tohle video, tak můžeš rozsvítit to like tlačítko, já se zlobit opravdu nebudu. 684 goldů, 3 gemy, 2 barbar haty, 3 fireballky, 4 inferno towerky a 79 ice spiritek. Ani žádný epic tady nebyl, to mě docela zklamalo. A teď je takhle čestka na zlepšení nálady. Doufám, že mi zlepší náladu. 1620 goldů, 3x zepis, 5x heal spell, 7x wizard, 71x skeleton barrel, 12x barbarian hat, 169x skeletoni a 3x mirror. No teda, ten dnešní opening byl nic moc, radši se rovnou vrhneme na ty útoky. To bude asi lepší nápad. Jak jsem teda říkal, momentálně jsem na 6-1, což si myslím, že není vůbec špatný. S tímhle by se ještě dalo docela pracovat a doufám, že to alespoň na těch 10 vinů v dnešním videu dotáhnu. Nevím, kolik mám času, nevím, jak se bude dařit, to všechno se uvidí potom. Mohl jsem teďka zepovat nebo házet tornádo, ale všechny tyhle ty karty si radši nechám. Vypadá to, že tady teďka budu hrát proti Lockbaitu nebo Zebbaitu, takže já jsem poslal Golema hned na začátek, což by se asi úplně nemělo, ale přece jenom mám hrozně silný deck a tak si můžu dovolit nějaký ty ztráty na towerkách. Hrozně se mi nechce tady něco hrát, ale zahraju tady Zepa. Máme tady Golema s Mega Minionem, což je skvělý push. Musím se zbavit ty princesky, protože tam dělá docela velký binec, tak tam hodím Dark Prince. Jemu se povedlo přesunout mi Golema na jeho King Towerku, což je škoda. Teďka se jeho towerka retargetla na mýho Mega Minionu, což je taky škoda. Ale jak vidíte, tak jeden jediný push a už jsme to skvěle otočili. Už jsem ve vedení. Trošku za elixírujem. OK, tak má raketu, takže příště to budu dávat do prostředka. Princeska je velmi nepříjemná, tak se jí zbavím. Ten Baby Drag tam mohl jít trošku dřív, to jsem si uvědomil. Každopádně Baby Drag se tady postará o G-Gang a vypadá to, že si dá i jeden, dva hity na towerce. Jeden hit je tam, druhý hit je tam a třetí hit už asi nestíhá. Nestíhá, jak jsem říkal. V tuhle chvíli si myslím, že už můžu poslat Golema a tadyhle ten push už možná zasáhne i do double elixíru, což by bylo super. Máme tady Valkyry a barel. To není dobrý, přátelé, to není dobrý tadyhle to. Chtěl jsem i zepovat, ale nakonec to není nutný, protože si towerky pomáhají navzájem. Takže to dopadlo docela dobře. Teďka tady proti mě jde princeska jeho. Já bych mohl poprvé vytáhnout Double Prince combo. Myslím si, neříkám, že ho to překvapí, protože to teďka hraje fakt každý, ale rozhodně se teď ukáže, kdo tady ovládá tuhle tu hru. Jak můžete vidět, přátelé, první towerka je dole. O Valkyrie se snad postarali. Prince už běží na towerku, Baby Drag zabíjí princesku společně s towerkou. Ta Ice Spiritka neumřela úplně brzo, ale to vůbec nevadí. Já si v tuhle tu chvíli můžu klidně nechat sundat jednu. Ne, nebudu to dělat. Můžu sundat jednu towerku, ale dělat to nebudu, bylo by to zbytečný. Asi mi zničí ta princeska tu jednu moji towerku a tím pádem se on dostane do vedení, ale mě to vůbec nevadí, protože já se tady postarám o tu jeho druhou towerku. Říkám, velmi rychle postarám. On hraje raketu. O můj bože. To je konec. Ale mě to vůbec nevadí. Víte, co by se stalo, kdyby si každá ta trupa, která tam byla, v tom okruhu, hitla? Samozřejmě, sundalo by mu to towerku a já bych tady kvůli tomu neměl druhou prohru. O tomhle se bavit nebudeme, já jsem mu tam asi nechal moc věcí projít. To nevadí. Máme tady další bitvu. Tuhle už určitě vyhraju.
Nevím, čím začít, nemáme golema na začátek. I když to je karta, kterou by se asi začínat úplně nemělo, tak přesto s ní já začínám docela rád. Vyhodil aj spiritku na druhou stranu, což znamená, že já zkusím ty prince na tuhle tu stranu. A kámoš hraje peku. Ta se s tím mým pušem samozřejmě úplně v pohodě poradí. Takže peka není úplně nejlepší karta, kterou by mohl mít můj nepřítel. Já doufám, že se tady nic nepokazí, když tak tady budu zepovat. Asi budu. Jo, rozhodně budu zepovat. Dobrý, myslím si, že mě ten zep zachránil od peka hitu, který by byl docela bolestivý, si myslím. Tak, zahrál Electrovizarda. Já si asi uvědomuji chybu, kterou jsem dělal v prvním kole, v té první hře. Mám pocit, že jsem málo elixíroval. Mám pocit, že jsem měl potom málo elíku, nebo jako ten elík mi stačil, ale kdybych ho ještě víc, kdybych toho elíku měl ještě víc a ještě víc na ně tlačil, na toho týka, tak si myslím, že by to mělo mnohem lepší dopad a výsledek. Já jsem nezastavil tu banditu, aha, tak to jsem si myslel, že jo. Tady ten had dostává docela na zadek, a i spiritka si skočila, nevadí, myslím si, že ten Dark Prince to sundá, tady ten had, který mi tady docela vadí. Neříkám, že si hitne, nehitne, oj, tady jsem měl prediktnout, že půjde na ten kolektor, kam jinam by s tím minerem šel, že jo. To bylo hloupý z mojí strany, takže jeho miner mi to skoro zničil. Každopádně, když teďka položím toho golema, tak se ten můj poš dostane do double elixíru. Pumpa by mi mohla ještě ten jeden elík dát, ale nedá, bohužel, ten jeho miner byl opravdu hodně dobrý. V tuhle tu chvíli si myslím, že jsem docela ve výhodě, nevím, jestli úplně elixírový, ale ve výhodě prostě jsem, protože tady mám golema, zanedlouho za ně přihodím prince a baby draka. Baby drak je tam, prince už taky, on zahrál takovouhle agresivní peku na most, jo. To mě docela překvapilo, prince rozbíhá, výborně. Zepnu to, až tam vyleze ještě třetí Spear Goblin. Aha, tak ten pro jistotu radši ani nevylez. Ta peka tady, se tady protočila jako nevím kde a rozhodla se, že prostě ten prince rozhodl, že tu peku nezabije, že ji nechá bejt. Dobře, tak jo. Tady se mohl asi zakolektorovat, možná ani nemusel, on ten double elite teďka bude docela hodně dlouhej, takže to je v pohodě. Tohle všechno se krásně otočí na golema, to se povedlo. On mě tady pravděpodobně bude čipovat minerem, což není úplně dobrý, to bych ho asi neměl úplně nechávat. Takže mě napadlo, že při příštím jeho puši, při příštím jeho pokusu ho tornádnu dopryč. Tohle nebylo dobrý tornádo. Máme tady dalšího minera. Electrovizard si tam trefil, Ježíši Kriste. Lidi, já jsem si všiml až teďka, ok, ale hraju golem deck a ještě jsem se ani nedotkl jeho towerky. Ještě jsem si trénoval před videem s tímhle s tím deckem a říkám jako jo, dobrý, s tímhle deckem bych mohl natočit video, myslím si, že se to lidem bude líbit, myslím si, že se mi bude dařit s tím deckem, protože jako není problém, že jo, proč by to s tím deckem nemělo jít, teď mi to tady jde, dal jsem si nějaký ty tři, čtyři výhry a fakt jsem se cítil jakože dobrý, jakože by to mohlo vyjít, nedávej ten hit a ono to, přátelé, nevyšlo. Každopádně, teďka se mi tady povedlo to tornádo, všechno to zabilo. Máme tady double prince, Mega Minion letí, že by konečně push, o kterém jsem tady celou dobu mluvil, good game. Hodil tam Electrovizarda, teďka už nemůže mít ani elixír, rozbíhají se oba princové. Prince to doběhnul a máme tady výhru. První výhru dnešního dne. Mrzí mě, že se ta první hra takhle nepovedla, každopádně v druhé hře už jsem si asi víc dával pozor na ten kolektor, i přestože jsem asi položil tak jenom jednou. Tak jako tak, výhra tam byla, já jsem spokojený a my se vrháme do třetí bitvy. Karlíku, Golem Madness, doufám, že nehraješ toho golema, který ho máš v názvu svýho klanu, protože tady ten deck není úplně dobrý proti golem decku. I přestože to je golem deck, tak proti golem deckům není úplně nejsilnější. Máme tady Royal Ghosta, s tím si ten deck umí poradit úplně v pohodě. Flying Machine, to už mi takovou radost neudělal, teda pokud se zaměří. Uf, nezaměřila se na kolektor. O to mi šlo, kdybyste Flying Machine zaměřila na kolektor, aby to bylo mnohem horší. Ghost šel dolů, všechno to dopadlo dobře. Ten jeho poison dává ale strašně moc mimo kolektoru, on ho skoro celý zničil. Ten poison je teďka strašně silný. Myslím si, že už jsem to párkrát říkal, ale mám pocit, že poison je momentálně nejlepší spell ve hře, takže na to bacha. Ten baráček docela vystrčil, já si myslím, že když poslal tady baby draka, tak si toho ani ty towerky nevšimnou, ale dělat to zatím nebudu, nevím ještě co hraje, takže ho dám takhle trošku za golema, ho schovám. Hraje Zepis, který v tomhle deku si myslím vůbec nemusí vadit, já si myslím, že budu rád, že mi toho golema jenom zpomalej. Ta peka už není úplně dobrá, tu bych chtěl, aby se retargetla tady na tu velkou, na mýho golema, přesně takhle. Golem rupnul, takže jsou tady golemiti, baby drak se postaral o flying machine a bohužel Dark Prince si nedal nic na towerku. Každopádně jenom jeden hit od Mega Miniona, čekal jsem alespoň ty hity dva. No, něco jsem mu tam udělal, nějak jsme se teďka vyměnili tady, jak elixírově, tak trupově. Přemýšlel jsem, jestli tam hodit ten kolektor, nakonec jsem se rozhodl, že ho tam hodím, protože přece mám minuta 20 dokonce ještě dost. Doufám, že jsem to predikt. Vidíte to, jak jsem tam měl toho prince a pak jsem s ním sedl dolů, že jsem si říkal, no přece jenom toho minera by mohl hodit dolů. Ne, samozřejmě hodil ho nahoru do mého původního placementu, kam jsem chtěl dát toho prince, takže to se vůbec nepovedlo. Zepís, no tak to je konec. Pak to je konec, ten prince nedá vůbec nic. Pokud je nedá na jeden hit, ne, nedá, to jsem myslel, že dá. OK, peka semka. V tom případě já jdu golema, protože jako to bych šel asi hodně rychle dolů, kdybych nezahrál golema v tuhle chvíli. Teď
teďka už tady jenom nějak rychle sundat, no. Pokud bude Flying Machine, tak mu to tady tornádnu, ale myslím si, že už tam nic přihazovat nebude. Flying Machineovýho golem rupnu, to nevím, jestli jsem úplně chtěl, aby rupnul v těchto místech. Mega Minion sotva přežívá, sotva dejchá. A já nevím třeba, co hrát teďka. Že on zase hraje ty svoje zepís. A ty jsou hodně silný. Já jsem si myslel, jak mi nebudou v tomhle tom deku vadit, ale oni jsou fakt jako hnusný. Můj push tam vůbec nic neudělal, ale furt se nějak tak jako vyměňujeme, chápete to, že si ani jeden nějak extrémně neublížíme. Já jsem mu tam teda pár stoveček vzal, ale furt to není nic drastického, nic, co by změnilo hru, chápete? Teďka všichni utečte z toho poisonu, protože se mi nelíbí, jak mi tam poisonuje toho Mega Miniona, to fakt není hezký. Zkusíme to teďka, ten baby drag žije, to se mi líbí. Já to tornádnu, třeba tady něco chybí. Bezva. Jasný, Flying Machine, proč ne, proč ne, proč se, ne, proč se neloknout na tu taverku, že jo, to je super nápad. Jasný, proč ne přežít s jedním hitpointem, taky dobrý. S tímhle týpkem to nebude vůbec lehký. Rád bych to dal alespoň na tu remízu, samozřejmě výhra by byla lepší, ale já to tady tornádnu, tady je toho docela dost, týha věti. Tohle samozřejmě projít nenechám. Nemám Elík na golema, takže Dark Prince trošku jako zachraňuje. Ty brďo, ty ho zepíš, to je neskutečný. A Minera si nikdo nevšímá? Halo? Já vám to ukážu, já vám musím ukázat Battle Log. Protože když jsem šel já, nebo Activity Log, já nevím, jestli to jmenuje Battle Log nebo Activity Log. Každopádně tu věc, kde jsou prostě soupisy těch bitev. Já když jsem útočil, tak se mi dařilo. Activity Log se to jmenuje, OK. Activity Log, podívejte se. Tady to je bez videa, jo, tady to je mimo video. Tady jsem šel proti nějakému Golem decku v pohodě. Další Golem deck taky v pohodě. Další Golem deck taky v pohodě. Giant deck taky v pohodě. Jediná prohra, to jsem prohrál proti tu, taky nějaký Golem deck s Nightwitchkou. To si ani nepamatuju, že by mě tohle to porazilo už 4,5 hodiny zpátky. Další Golem deck poradil jsem si Elite Karboši, Lumberjack, taky jsem si poradil, v pohodě, jo. Tadyhle to jsem prohrál, to bylo ještě ta předchozí Grand Challenge, ale prostě dařilo se mi, jo. Zapnu video a hned dvě prohry a jenom jedna výhra. V pohodě, já si tady seberu čestku, ze který padají docela často legendy. Jedna legenda už mi padla, dával jsem o tom příspěvek na Facebook. Jsou z tohohle pěkný goldy, já ty Grand Challenge hraju rád. Ale to by musel být dobrý deck, se kterým by se mi dařilo. Samozřejmě nekončím, já si jdu dát ještě jeden etek, alespoň jeden etek, abych to dorovnal na 2-2. Doufám, že to dorovná na 2-2. Dvě výhry, dvě prohry, jo? Aby jsme se chápali. Aby to aspoň, abych aspoň remizoval. Já totiž, co jsem tak zjišťoval. Já co točím tyhle ty videa o decích. Většinou to jsou deky, které jenom tak zkouším a nejsem s nima úplně, že jo, profík, nehraju je běžně. Buď prohrávám, anebo tam jako remizu, že třeba je stejný počet výher jako proher. Co to je za deck, ty vole? Ale fakt se jako ještě nestalo, nebo dlouho se nestalo, že bych měl deck, se kterým bych vyhrál. Fakt jako jenom vyhrál. Sparky shot, dobrý. Já jsem v pohodě. On se směje. Já už tady teďka ale tvořím úžasnou elixírovou výhodu. Už tady mám dvě pumpy, které pumpujou o 106. A pokládám golema. Já si myslím, že ho sranda velmi... Rychle přejde. Jen ať si to tam střelí, mě je to jedno. Golem toho přežije hodně. On hraje ještě peku? No tak to je konec. To přišla sranda mě teda. Tohle je úplný counter deck. Jak jsem něco takového mohl dostat? Podívejte se, co tam udělal můj golem. Moje dvě pumpy jsou pryč. Půlka životu z mý King Towerky je pryč. A borec se vysmívá. Brečí, ale to je výsměch, OK? No ještě Exika hraje dobrý, no. Já počkám, až položí Sparkyho. Já vím, že hraje tu peku, ale já doufám prostě v zázrak, víte? Já... Proč si ho ty princové všímají? Ty princové měli volnou cestu na Towerku. Volnou. Tohle není normální deck, to proti tady čemu jdu, to není normální. Mně se s tímhle deckem fakt dařilo, když jsem nenatáčel. Jo, aha, já jsem z toho Sparkyho ještě odsunul, aby se stihl nabít. Já si jdu dát ještě jednu bitvu. Ne, to prostě nejde, do prd***e. Ještě jednou, prosím. Pokračujeme prostě, tohle není možný. Což znamená čtyři hry, tři prohry, jedna výhra. Já jsem asi moc dobře věděl, proč jsem s tímhle deckem nešel do ranku, nebo já fakt nevím, hele, jako mě se s tímhle deckem běžně dařilo, já jsem to bral jako skvělý deck, se kterým prostě se tady předvedu, bude ze mě hvězda YouTubeová, všichni budou obdivovat, jak jsem dokonalej, jak dobře hraju, ne, vůbec ne. Yes! Oho, sice je škoda toho ghosta na towerce, ale ten miner se povedl. Zatraceně moc povedl. Toho se mohl dát mimo ten poison, když má ten hit přes jeden ten tile, ale dobrý no, jako nevadí. Zepis, proč zase hraješ Zepis? Když je někdo hrál naposledy, tak to byla katastrofa, že jo? Konečně se tam něco děje na té tower. No, to se toho stalo. To se toho stalo, bezva. Já jsem ještě dal Mega Minion na špatnou stranu. Mě je nablití normálně z tohohle, z těch her. To je skvělý distract. No dobře, no, byl skvělý, uznávám. On se ještě zneviditelní, takže mi tam dá hit, dobrý. Já ho nechám, mě je to už jedno. Byl to jenom jeden hit. Tak teďka mu ukážu pravou sílu golem deku. Držte si klobouky, připoutejte se, teď fakt jako jedeme, jo?
Peka, já prostě hraju Golem deck a všichni víme, že nejsilnější counter ke Golemovi je velká Peka. Co dostávám? Velkou Peku. Jak nečekané, Supercell, jak nečekané. Teďka ho tady docela dobře utlačuju. Tohle se povedlo. Good game. Konečně se povedla jedna hra. Konečně se jedna hra povedla. To ale nic nemění na tom, že si chci dát ještě jednu hru, abych alespoň dorovnal na 3-3, protože teď si s tím deckem už věřím, chápete? Já už tady vyhlašuju good game, ale ona ta hra ještě neskončila. Tak ji dokončíme, jdem na 3. Nazdár, ještě jsem myslel, že vůbec nevadí. Tahle ta hra se povedla, ale já tohle video ještě stále nechci ukončit. Ještě stále mám pocit, že mám prostě navíc s tím deckem. Že vám můžu ukázat, že s tady tím deckem fakt umím. A proto si dám ještě jednu bitvu a tu chci vyhrát. A to se prostě rozhodne a dorovnám alespoň na 3-3. Na 3 výhry a 3 prohry. To bych byl docela spokojený. Predikt? Nic jsem ho tam položil brzo. Co děláš, hochu? Co děláš? Co uděláš s princem? Dobře, to ti nechám, to se povedlo. Ale Goblin Gang máš perič, kamaráde. Stejně tak jako Minera. Nevím, co s Elíkem, takže jsem poslal Golema dozadu. Doufám, že... čau, Towerko. Mám po towerce, takže si teďka musím udělat counter push tak, o takový síle, aby jsme si vyměnili ty towerky, opravdu. Proč to nechcípá? Princeska, dobrý. Halo, neutíkej mi. Hezky sem, pojď. Baby drak už se na tebe těší. To tak bývá, ne, že draci pojídají princezny, nebo já nevím, co s nima dělají, prostě hej. Pojď, otoč se hezky. Princeska, super. Škoda, že to nesundalo i ty Spear Gobliny vzadu. Nevadí. On hraje toho svého minera, že jo? Nevím, jestli ho teďka zahraje. Kam by ho zahrál? Semka, že jo? Yes! Yes! To se tak zatraceně povedlo tohle. Tady jsem rozhodně nabral hodně elixíru, i když vlastně ta pumpa stála 6, jo, ale myslím si, že se to docela povedlo. Jsem zvědavý, čím bude defendit tohle, z toho OK. A s Golemem. Já nebudu čekat na tu druhou stranu. Já totiž vím, že ten jeho deck není tak silný na to, aby dokázal zničit můj celý push, takže já věřím tomu, že teďka udělám push o takový síle, že ho zničím. Opravdu tomu věřím. Myslím si, že když použiju tornádo, tak se to povede. Tady pošlu Dark Prince a už máme split push, takovej, jo? Prostě už jsem teďka, už tady etekuju dvě strany najednou. Myslím si, že to je dobrý. Tadyhle to dostalo slušně zabrat. OK, teď už jenom 30 vteřin bránit moji towerku. S tím, že víme, že hraje Barrel, Minera, tohle je klasický Zeb bait, nebo Log bait, chcete-li. To už je asi jedno v tuhle chvíli. Zahraju Golema. Nevím, co bych chtěl ještě udělat svinskýho. Ale furt má šanci, furt mohl poslat Minera, nebo taky udělat takovouhle kravenu, se kterou si já poradím. Úplně snadno. Super! Počkat, já už se raduju, ale to je remíza. Já jsem ho ještě nesundal. O můj bože. Teď jsem se málem, vy víte co. Naštěstí se to povedlo, skončilo to teda 3 výhrama a 3 prohrama, takže je to remíza. Já jsem hrozně rád, že jsem vám mohl dokázat, že s tím deckem opravdu něco zahrát jde. Chtěl bych vám moc poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Případně můžete přihlásit odběr, pokud ještě nemáte. Pokud jo, tak jste udělali jedině dobře a můžete taky napsat komentář, co byste chtěli vidět příště. Rozhodně napište ještě do komentáře, jestli jste video dokoukali až sem, jestli jste ho dokoukali bez přetáčení a tak. Můžete použít cokoliv chcete, napište mi to tam, já si to přečtu a budu moc rád. A těším se na vás zase u další videa, mějte se krásně a ahoj.